Horror of Warship. Lodě, jdeme na to. Mann auf Gefechtsstation! Good luck, everyone! Mm-hmm.
To se bojím, že prohraju. A nevím, kam mám jet. Kolik tady bitevek? Tři bitevky, tři bitevky. To by šlo. To by šlo. A pojďte vy, kurvy. Já mám Čínu? Gondolaju. Se mi nelíbí, jako. Streitkräfte entdeckt. Aha, oni jsou všichni tam, takže já budu muset. OK. To je 15 km, to je 12,5. A nedostřelím, ale tam na to bych mohl už. Padni, vole. Jako nabouráš do mě ty vocasy, jeden byl to mej. Feuern Sie nicht auf Ihre Verbündeten. To je tak kokot. Ty vole, tak ale vypadni, ne? Kreténe. Gegnerischer Kreuzer zerstört. Unser Team hat die Führung übernommen. Ty vole, on se aktivoval životy, kreten.
ist. Feueralarm. Ja, das ist der Haut im Verderber. Dr. Nike Fryer. No tak, ale nikdo by mohl pomoct, ne, chlapi? Tu čínskou loď nechci. Cipnu, ty vole. Cipnu, no. To byl zázrak, že bych přežil. Tak. Unser Sieg ist in Sicht. Ale ta druhá pitevka. To je jakých. Než tam dojedu, tak oni zničí. A jo, aspoň jsem se udržel, ty vole. Aspoň jsem se udržel. To byl zázrak. Petr přístavu. Ano, když jsem měl bourák, to mám ničit, ty hr. Wow, a ty tuhle tu. Americkou. To. Action stations. Wow, to je pěkná. Ale jen 4 dělno. Má dostřel 16 kilometrů. Mám letadílku, ale. Jedu láčka. Má vaši pé, to nikdo nemá. Spotter airborne. Uh-huh.
Jo, tady před náma jsou. Já mám rozstřelo. 2, 19, 6. Ten je 14 km za skálu. Nejezdí přeze mě, ty debile. Hej, netrefil, ty vole. Spotter returning to ship. Teď bych mohl trefit. Jo. Trošku zpomalíme. Tam, co tam? Úplně dřív. Ty svině. Ty vole, ani netrefil. Torpedoes direct front. FPG. I see a connect them in puts it. I do John. Problem solved, sir. The enemy battleship destroyed. To je, mě nikdo zapil. Tak jo, to čte ty dělá. Ty vole, než otočíte ty dělá, tak se nezostříje. Prdala. Team has taken the lead.
Další víra. Let's get to it. Ah, get him. Ok, jdu prdele. Dej bych naboural, že to musím otočit. Mě zajímá, kde se jaký týká špary. Ale já jdu jak... Ale tam se objevil už, tam někde. Ani seru. Tamhle. Jedu do prdele. Wow. Ups. Tady jsou věc bitevky. Ale mají můj dosah. To je paráda. Což je super, ale já bych je nedal asi. Jsou dvě ty vole. Co to je? Provide anti-aircraft fire support. Good luck, everyone. Tak. Doufám, že jí trefím, ty vole. Trošku zpomalím. Thank you.
Abbiamo. Spotter airborne. We destroyed an enemy cruiser. Ja ti nađe nje breš stražu. Ne srnja. Ište mi. A pojďte. Další bitovka. Victory is in sight. Tady na mě. Paráda, pojď se prosper. Pojď. Já ti tam pojď si prosím. Pojď si pro smrt. Strašně pomalu to nabíjí. Zapálil. A už to pojede. Nechte mi jí. Já jí ti zničit. A ty mi tři lodě aspoň. Tak to budeme otáčet. Zostav. Tak to si já neměl. To si já neměl, kamaráde. To si já neměl, kamaráde. Ještě jednu bitvu. Tak. Tu samoloď. Ale už, Show them what we've got, chaps. Tak, jdeme na to. Ne.
Bayern. A tamhle je jedna loď. To je 18 metrů. Jej, trefím. Ještě daleko ty vole. Příjem. Spotter airborne. Enemy battleship detected. Ona je strašně rychlá. Ale strašně. Spotter destroyed. Enemy cruiser detected. Fire. Problem solved, sir. Our team has taken the lead. No, ale kam jdeš, frajera? Ty bitevní ke mně. Victory is in sight. Proč nejdeš ke mně, nech mi tu loď. Je naše. Jede na mě, nebo nejde. Necháme se překvapit. Jako cítne. Stejno cítne. Stop it, dude.
No nic, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, komentář, můžete sdílet, můžete mi hrát a u dalšího dílu čus.